Domnívali se zprvu, že je to jen průvan, když někdo zvenčí opravdu velkou silou zaklepe. Jestli mě nepřestanete děsit, tak já taky brzo zaklepu. Bačkorama. Je prej spousta příběhů, které se na Halloween skutečně staly. Já bych pro vás jeden měla. No tak šup jsme jedno ucho. Každý jeden den je zasvěcen jedné duši, která toho roku na Halloweena utrpěla. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. O, ty kráso, Běto, já mám husí kůži i na zadku. Napodobně. Myslím, že mám vyrážku. No, tak dobrou noc, já myslím, že už jsem se dneska vyčerpala. Počkej, ty na ten příběh nevěříš? No, tady není o čem diskutovat, nebo na co věřit. Tohle se prostě stalo. A myslí si o tom, co chceš. Ne, ne, Běto, počkej, to je nějaká blbost. Tak mně to nepřijde úplně nerealistické. Vypravíme se tam, bude to naše letošní halloweenský dobrodružo. Dáme si výzvu, strávíme tam všechny tři noci. No ty ses asi podělala. Co? No jako pardon, ale to si děláš legraci? Ne, proč, směju se snad? Náhodou osobně mám stezky odvahy docela ráda, tak proč nezažít malé dobrodružství? Můžeme se tam jet v noci podívat, obhlédnout to. Navíc myslím, že velice brzy zjistíme, jestli si to někdo vymyslel, nebo ne. O, jistě, narážíš na to, že máme velkou a bujnou fantazii. Ne, narážíme na to, že pokud je to pravda, dá se to jednoznačně odhalit. Pokud ne, stejně tak. No tak fajn, jestli si myslíš, že kecám, tak si tam jdi spát, klíďo, mně to je jedno. Já myslím, že nejsem jediná, kdo by se chtěl přesvědčit o tom, jestli je ten příběh pravdivý. Je rozdíl v tom, jestli se chci přesvědčit, anebo jestli to chci prožít. To už je na vás, kdo se připojí. Tak do toho jdu, jednoznačně. Já taky. Jasný. Doufám, že mě mamka pustí. A řekneš, že budeš spát na Halloween na ranči, co je na tom špatného? A nenaváděj děti ke lži. Je to snad lež? Vždyť ten barák je tady na ranči, teda kousek téměř. Holky, tohle je velká výzva, ale osobně to domluvím s paní Siddhartou. Sama jsem zvědavá. Dobře. Fajn, vystatečné duše. Sejdeme se tu zítra. V 7 večer. A garantuju ti, že budeš první, kdo to vzdá a vrátí se domů. Já se prostě nemůžu dočkat. Nějaký to dobrodružství už jsem na Halloween sice zažila, dokonce i na vlastní pěst. Ale tohle je fakt od vás. Bejt tebou se ještě tak úplně neraduju, možná zjistíš, že jsem si to všechno vymyslela. Co? Ale nevymyslela, že ne? A nekaž to Bětě, Míšo, ať si ještě užije tu dobu, kdy to všichni věří. Že jo, Běto?
No jasně, samozřejmě, po ničem jiném netoužím. Jen si to užijte. Super, takže můžeme jet. Proč jsme tady vlastně tak brzo? Neříkala s náhodou o půlnoci? Já nevím, kdo se chtěl scházet v 7 hodin na ranči. Je to zbytečně brzo. Nechtěli jste takhle náhodou, abych to bezpečně zařídila u paní Siddharty s tím, že přespáváme na ranči? A nemyslíte, že by bylo trošku podezřelé, kdybychom tam přijeli třeba v 10? Jasný, už mlčím, uznávám tvou vychytralost a Lilo, dobrý, v pohodě. No barabezna to je hrozná. Chcete se jít podívat dovnitř? Vzhledem k tomu, že tam chceme spát, se musíme jít podívat. Byla bych opatrná. Já jsem ti to říkal. Co je tohle za mechanismus? Samootevírací dveře, jak důmyslné. Bez tak je tenhle dům plný nástrah a levných vtípků. Zalez. Viď, taky mi to přijde dost nafingovaný. Skoro bych až řekla, že sloužil jako nějaká atrakce, než jako něčí sídlo. Ať tak či tak, dneska tady spíme a já jsem na vás za pár hodin velmi zvědavá. No, je půlnoc. Nepůjdem se někam mrknout? Trošku to tu obhlídnout, jestli se někde něco neobjevilo? Ani mě nehne, jdu si zalíst do spacáku, až po uši. Já s tebou půjdu, prosím, vezmi mě. Tak to tady běžte obhlídnout a dejte nám vědět, jestli něco uvidíte. Jasný. Pojď, Miško. Jdu s váma. Jasný. Co by tak divného mohlo být na terase, že jo? Půlnoc je hodina jako každá jiná. Prostě je noc. A je noc v půlce. Co je na tom tak divnýho? Co to bylo? Slyšela jsem ránu, ať to bylo cokoliv, chci u toho bejt. Nevíme, jdeme to prozkoumat. Ten sud tady předtím byl? Ne, nebyl. Všimla bych si ho. Co to bylo? Vlkodlak? Od kdy vlkodlaci mňoukaj? Možná je to mňoukodlak. Nebo kočkodlak. A ty seš asi blbodlak. Co by mohlo být divnýho na blbým sudu? Co by mohlo být divnýho na blbým sudu? Hele, něco v tom je. Fuj, je to mrtvý. Oh, jak to tam je dlouho. Holky. Co je, já to nebyla, nemůžu za to. Běto, za tebou. Co? Jedem pryč, jedem pryč! Já! Holky, co je? Oje. Stalo, jdem domů! A opravdu mám jezdit? Nemůžeš nás v tom nechat, Stelo, ty jsi nedílnou součástí týmu.
Ty nechceš být u toho, až bude muset Běta přiznat, že si to celý vymyslela? Tak u toho bych radši já nebyla. Nenuť mě, abych o tom začala pochybovat. Jdeš se mnou, Míšo? Jasný. A vezmem i Stelu. Ale no tak, kdo z vás neuvázal koně? Když jsme se domluvili, že je necháme vzadu, aby měli klid. Ty to neslyšíš? Co přesně slyšíš? Holky, máme tu problém. Co je?